Kdysi dávno za mnoha řekami a horami, až v dalekém Německu, žila čtveřice nespokojených softwarových vývojářů. Michael, Stefan, Alex a Tom. Tihle čtyři měli sen. Sen o vlastní hře. Dokonalé hře. Hře, která je proslaví a udělá z nich boháče. Jenže pracovali v nudné kancelářské společnosti a na vývoj hry neměli čas, peníze, no a ani zkušenosti. Jednoho dne je však tato nudná společnost, Greenwood se jmenovala, poslala do Hamburku. Měli tam navštívit 3 programátory, kteří teprve pár měsíců pracovali na své první hře a potřebovali, aby je někdo financoval. A právě Greenwood jim financování nabídl a naši čtveřici tam poslal, aby to s programátory zkonzultovala a případně jim pomohla. Jejich sen se tak konečně začal plnit. Pracovali na hře. Netrvalo dlouho a do svých nových životů se tak zamilovali, že u Greenwoodu dokonce všichni 4 podali výpověď a na plný úvazek se přidali k Hamburčanům. Zprvu ani neví, jak svou firmu pojmenovat, natož tak vést. Neměli žádné vydavatele a ani investory. Nejdřív jen těžce přežívali z úspor nebo příspěvků od rodin a kamarádů. Dokonce si nemohli dovolit ani vlastní kancelář, takže pracovali v malé místnostce, kterou jim lacině pronajímal Greenwood. Museli se dělit o telefon, konferenční místnost i uklízečku. Po pár týdnech své malé studio pojmenovali jako Piranha Bytes. Není v tom žádný skrytý význam, prostě se jim to ze všech těch navrhovaných jmén líbilo nejvíc. Teď se Piraně pustili do práce. 3 Hamburčané si vzali na starost herní engine. Tom se Stefanem pak grafiku a concept arty. Z Alexe se stal 3D modelář. No a Mike, odteď vedoucí celého týmu, měl za úkol sepsat příběh a navrhnout lokace. Vzal si tady papír a začal kreslit. Nejdřív narýsoval přímo do středu malý kruh. Z toho se později stal starý tábor. Pak do něj přikreslil ještě hrad a celý ho obehnal dřevěnou palisádou. Teď vedl směrem na západ klikatou cestu. Na jejím konci měl stát původně druhý hrad, jenže ten se do světa Mikeovi nehodil a tak tam místo něj radši hodil jen další tábor. Následoval 3. tábor, který Mike nakreslil přesně na druhé straně. Pak už jen zbývalo na mapu přidat pár dungeonů, dolů nebo tajemnou věž pro zpestření a bylo skoro hotovo. Z téhle věže, inspirované tou Sarumanovou z Lotra, se nakonec stala věž hlavního zápora Kazardase. Celý tenhle svět se nakonec Mike rozhodl dát na ostrov. Hranice mapy tak tvořila voda, což studiu ušetřilo spoustu práce. Zatímco Mike tvořil svět a sepisoval první řádky scénáře, zbytek týmu už měl až na pár chybiček hotový engine, skripty i rozhraní a začínalo se pracovat na concept artech nejdůležitějších lokací. V této době taky hra získala své jméno. To vývojáři hledali celé měsíce. Doteď používala půlka týmu pracovní název Orpheus, zatímco druhá hře přezdívala zase Phoenix. Pro oficiální název ale chtěli něco temnějšího, špinavějšího. Jejich hra přece neměla být plná kytiček a včeliček. S nápadem nakonec přišel Bert, jeden z Hamburčanů. Všem se zalíbil a tak od té doby hra nesla název Gothic. Měsíce však plynuly a vývoj se začal komplikovat. Vize ve studiu se pomalu rozcházely. Vznikaly spontánní nápady, jako obří trolové podmosty, in-game cutscény nebo dokonce multiplayer, které ale někdo jiný po chvilce zase zatrhl. Programátoři museli po každém takovém rozpracovaném nápadu smazat tisíce řádků kódů a začít zase na novo. Tehdy se někteří programátoři rozhodli, že projekt nikam nevede a že chtějí ze studia odejít. Když se o tom ale dozvěděl Mike, hned svolal meeting a silně na ně zatlačil, aby projekt dokončili. Brzy se však ukázalo, že i kdyby se sebevíc snažili, tak velký projekt prostě nikdy nedokážou dotáhnout. No a tak začali svůj 7členný tým rozšiřovat. Nejprve jen o kamarády nebo známé, kteří sice o vývoji her moc nevěděli, ale taky nechtěli moc peněz. Později ale museli přibrat taky výtvarníka, hudebníka a hlavně pár zkušených programátorů. To už ale studio mělo tak málo peněz, že nezbývalo mnoho do krachu. Piraně zoufale potřebovali vydavatele, který by je financoval. Mike tehdy obešel snad všechny pobočky německých i velkých mezinárodních vydavatelů, jenže v žádné z nich neměli o Gothic zájem.
Naštěstí se ukázalo, že někteří členové týmu mají známé ve firmě Phenomedia. S tou se vývojáři nakonec dohodli a tak Phenomedia v roce 99 celé studio odkoupila za 50 000 marek. Když se pak Mike ještě seznámil na jednom frankfurtském veletrhu s ředitelem nakladatelství Egmont, domluvil se i s ním. Studio tak bylo financované od Phenomedie a až bude Gothic hotový, Egmont se postará o jeho distribuci. Studio bylo aspoň na čas za vodou a konečně si teď mohlo dovolit pořádné kanceláře místo toho kumbálu u Greenwoodu. Mezitím už Mike stihl dopsat celý scénář. Trvalo mu to 3 roky. Ještě předtím ale ve světě udělal jednu velkou změnu. Nechal se inspirovat filmem Útěk z New Yorku, kde celý Manhattan pokrývá obrovská bariéra a všechny lidi uvnitř tak vězní od okolního světa. Z původně zamýšleného ostrova se tak stává právě tahle magická bariéra. Teď byla hratelná plocha nejen chytře ohraničená, ale zároveň postavy v bariéře tak poháněla motivace dostat se z ní ven. Po tomhle nápadu přichází do hry hlavní postava, Bezejmenný. On tady původně jméno měl mít, ale když ho do hry Mike přidal, nemohl na žádné přijít a Bezejmenný se ve studiu časem tak uchytilo, že tomu chudákovi nakonec i zůstalo. A mimochodem, vidíš jeho obličej? Ve skutečnosti je to právě ksicht Mikea. Vývojáři totiž pro hlavy postav používali textury nafocené z obličejů rodiny, přátel nebo rovnou jejich vlastních. Měli jich prý celkem kolem 100, no a ta Mikeova vývojářům k Bezejmennému seděla nejvíce. Pak Bezejmennému vymysleli nějakou tu minulost a vrhli ho do světa. I ten časem hodně nabopnal. Jednotlivé tábory teď měly za sebou propracovaný příběh, politický systém i ekonomiku. Lesy se hemžily zvířaty a magickými nestvůrami. V dolech zase žili skřeti a ještě hluboko pod nimi se dokonce ukrýval boss. Původně to měl být drak, ale nakonec se Mike rozhodl pro spáče, mýtickou potvoru připomínající pavouka. Zní to asi jako další generický fantasy svět. Jenže piraně mu dokázali dát opravdový život. Zvířata spí v noci, stejně jako kopáči nebo novicové. Stráže hlídkují na svých stanovištích a skřetí tlupy se toulají po světě. Všechno působí tak přirozeně, že ti při hraní téhle 18 let staré hry vlastně ani nepřijde divné, že se hladový vlk vrhne na mrchožrouta, že se na lovce vyřídí patrola orků nebo že stráže brány rázně spacifikuje mouchu, která vás až do 4. úrovně děsí. Atmosféra. V té byli kluci z Piraně už tehdy zatraceně dobří. V této době se Gothic už postupně dostává přes první alpha screeny a recenzenská dema k lidem. Tyhle verze hry vypadaly o poznání hůř než ty dnešní, ale to nebyl hlavní problém. Nejvíc to totiž tvůrci schytali za špatné ovládání. Tehdy se totiž Gothic hrál jen přes klávesnici, což se nikomu z novinářů absolutně nelíbilo. A tak si upíraní doslova vydupali i tu myš. A v březnu pak hra konečně vyšla. Nejprve jen v Německu, Švýcarsku a Rakousku. Ale koncem října taky u nás a nakonec o další měsíc později ještě v Americe. V Evropě se hra prodávala skvěle, hlavně díky chytré reklamní kampani, kterou vedl Tom. Domluvil se třeba s německou rockovou skupinou In Extremo, která přímo do hry nahrála krátký koncert. Hodně se o tom tehdy mluvilo. In Extremo! Jenže ve zbytku světa to s Gothicem vypadalo bídně. Vývojáři na něm strávili přes 4 roky práce a utopili spoustu milionů. Vrátilo se jim jich však jen pár. Na hře bylo i přes všechnu tu snahu poznat, že prostě nebyla dodělaná tak, jak měla ambiciózní čtveřice původně v plánu. Nestihli pořádně dokončit dialogy, systém vylepšování postavy a konec konců ani to ovládání. Dodnes můžeš pomocí cheatů najít pár rozpracovaných cutscén, textur nebo vystřížených úkolů. Investoři z Phenomedie totiž Piraně donutili hru vydat předčasně, i když na ní ještě byla spousta práce. Piraně chtěli hned po vydání svou chybu napravit, dodělat opravný patch nebo aspoň placené rozšíření, které by Gothic posunulo dál. Jenže ne. I tohle Phenomedie zakázala. A asi se není čemu divit. Hra přece nevydělala ani korunu a právě naopak se na ní miliony marek ještě prodělalo. Vydavatel Egmont se proto ještě ten rok rozhodl ukončit se studiem spolupráci a šel si po svých. Chvíli to vypadalo, že Phenomedie udělá to samé, ale známosti vývojářů je nakonec podrželi. Investoři tehdy rozhodli, že jedna část Piraní začne pracovat na úplně nové hře, jakési sci-fi střílečce, zatímco zbytek vytvoří pro Gothic to slibované rozšíření.
Ten měl realizovat nevyužité nápady z vývoje Gotika a dokonce i kus scénáře po pádu bariéry, co se do hry nedostal. V říjnu 2001 ale Fenomedia podepsala partnerství s Jowoodem, velkou vydavatelskou firmou z Rakouska. V důsledku tohoto partnerství se investoři rozhodli, že potřebují nějakou novou hru, a to rychle. Představenstvo tedy zrušilo sci-fi hru. Znovu spojilo Piraně dohromady a nařídilo jim z připravovaného rozšíření vytvořit plnohodnotný Gothic 2. To se však vývojářům nelíbilo a tak radši začali na hře s trochou nevole pracovat odznova. Z datadisku tak nakonec použili jen pár textur, modelů a začátek příběhu. Nejprve začal tým vylepšovat engine, pak se vrhli na dialogy a ovládání. Už během těchto prvních měsíců se však ukázalo, že spolupráce s Jowoodem nebude tak příjemná, jak to zpočátku vypadalo. Vydavatelé jim do hry neustále mluvili, vynášeli nesmyslné požadavky a skoro vůbec vývojáře neplatili. Jejich mzdy byly odjakživa malé. Piraně nedělali hry pro peníze, ale v této době už byli vlastně na pokraji bídy. V dubnu 2002 se navíc přišlo na to, že Fenomedia falšuje účetnictví a celé roky tak snižuje akcie celé firmy. Vedení firmy bylo povoláno před vleklý soud, který nakonec prohrálo, a 2 jeho členové skončili ve vězení, což pro Fenomedia znamenalo konec. No a pro nespokojené vývojáře z Piraní to byl zase takový poslední hřebíček. Alex a Stefan se tehdy rozhodli ze studia na dobro odejít. Tom odešel jen pár měsíců po nich. Dopadlo to tedy tak, že ve studiu zůstal z původní čtveřice jen Mike. Piraně ale stále vlastnila zkrachovalá Fenomedia a tak musel Mike studio znovu založit s trochu jiným názvem. Od té doby už byla situace trochu uvolněnější. Jowood přestal tolik tlačit na pilu a nechal vývojáře druhý Gothic dokončit. Hra nakonec vychází ještě ten samý rok a na rozdíl od jedničky konečně vydělává i nějaké peníze. Kolem Gothicu už v té době totiž byla početná komunita, takže fanoušci z Německa, Polska a taky od nás, z Čech, na hru napjatě čekali. Vznikaly komunitní povídky, fanfilmy, dokonce i celé seriály a hlavně módy. Právě ty první Gothic ještě více proslavili. A navíc taky napravili chyby, které vývojáři kvůli Jowoodu změnit nedokázali. Hra byla po všech stránkách tvořena nadšenými fanoušky, ať už v podobě samotných vývojářů, překladatelů, výtvarníků nebo beta testů. Všichni svět Gothica milovali a pracovali desítky hodin navíc, aby dokázali do šibeničního data vydání stanoveného Jowoodem udělat co nejlepší. Tentokrát naštěstí vydavatel díky pěkným ziskům už Piraním povolil i ten datadisk. Jmenoval se Noc Havrana. Protkal v podstatě celou hru, celou ji vylepšil, na popud komunity přitvrdil obtížnost a navíc ještě rozšířil jak mapu, tak příběh. Přesně takhle měl hru vylepšit už ten plánovaný datadisk u jedničky. Fanoušci byli pochopitelně nadšení a Noc Havrana se dodnes považuje za jeden z nejlepších datadisků ve hrách vůbec. Nadšení teď už nemohlo být větší. Je rok 2006 a celá střední Evropa napjatě očekává říjnové vydání 3. a posledního Gothica. Jenže hra očekávání svých fanoušků pěkně schladila. Jako taková sice nebyla špatná, ale měla v sobě tolik chyb, bugů a nedodělávek, že se nejdřív skoro ani nedala hrát. Tentokrát se Jowood ve své honbě za penězi opravdu překonal. Piraně by rádi své nedodělané dílo napravili patchem, jenže jim to vydavatel opět zatrhl a hned je hnal do tvorby 4. dílu. Z nějakých patchů přece nevyděláme ani kačku, ne? To se rozumí. Tohle už bylo na vývojáře moc. Spolupráce s Jowoodem pro ně byla tak nepříjemná, že od nich prostě odešli. I za tu cenu, že přijdou o sérii Gothic. A tak Piráni odchází a začínají pracovat na Ryzenu, své nové značce, zatímco Jowood zůstává bez studia. Stále měl ale na Gothic všechna práva a tak najímá neskušené studio Trine Games, které narychlo dává dohromady rozšíření Forsaken Gods. Byl to jen chabý pokus zachránit prodělávající hru, ale Trine Games z toho můžeme vinit jen těžko. Vytvořit hru, která musí navazovat na příběh minulých her, a to na rozbitém, sotva funkčním engineu, v krátkém čase stanoveném Jowoodem, není vůbec lehké. Trine navíc ani nikdy nedělali RPGčka. Forsaken Gods tak vyšlo snad ještě v horším stavu než samotná hra.
Třetí gotik po nějaké době naštěstí i tentokrát zachraňuje komunita. Nadšení fanoušci si od JoWoodu vyžádali zdrojový kód a po několika měsících práce postupně nejen opravili většinu chyb, ale dokonce doplnili i pár dějových mezer, které napáchal scénárista Mike. Jen díky tisícům hodin jejich neplacené práce je dnes Gothic 3 vůbec hratelný. Zatímco oddaní fanoušci tvrdě pracovali, JoWood se už o svou nedodělanou hru nezajímá a ještě ten rok oznamuje 4. díl. 3 měla být podle Piraní, původně díl poslední. Měla uzavírat celý příběh. JoWood si u nich ale tehdy prosadil otevřený konec a teď toho chtěl využít jako svou poslední naději. Firma už ani zdaleka nebyla tak velká a úspěšná jako kdysi. Poslední neúspěchy jí stály tolik peněz, že 4. Gothic se jim prostě už musel povést. Jinak by je čekal jen bankrot. JoWood se proto nejprve rozhodl, že hra bude jednodušší a otevřenější novým hráčům, aby zaujala co nejvíce lidí. Potom povolal studio Spellbound, tvůrce legendárního Desperados, a vývoj mohl začít. Musím říct, že to byl dost podivný vývoj. Studio, co s Gothicem nemělo nic společného, pracovalo s topícím se vydavatelem, který ani nevěděl, co pořádně chce. Během těch 3 chaotických let hra snad 4krát změnila jméno. Z původního Gothic 4 Genesis přes Arcania a Gothic Tale až po Arcania Gothic 4. Tehdy už fanoušci začínali pomalu tušit, že něco asi není v pořádku. Hra se postupně čím dál víc oddalovala od původní trilogie. Až v roce 2010, kdy vyšla, měla s Gothicem společný snad opravdu jen ten název. Perfektní rozvětvené questy, zábavný scénář a příběh, svět, který dýchá, propracovaný souborový systém, prostě všechno, co kdy dělalo Gothic Gothicem, je v Arcanii pryč. Nepomohl rok navíc, co JoWood Spellboundu na vývoj přidal. Nepomohl ani poprvé v sérii pořádný rozpočet a obří reklamní kampaň před vydáním. Prodeje Arcanie už nemohlo zachránit vůbec nic. Propadli se ještě hluboko pod 3. Gothic. JoWood pak dorazili ještě fanoušci. Vydavatelům nadávali, vyhrožovali. Uráželi je za to, že ze jejich Gothicu, série, na které se komunita podílela víc než do jiný, udělali jenom generickou, zjednodušenou a nezáživnou hru pro děti. DLC False Setarif z roku 2011 pak za celým JoWoodem udělalo definitivní tečku. Snad to byl pokus napravit chyby samotné Arcanie, snad jen zoufalá snaha krachující vydavatelství v poslední hodince zachránit. Ani jedno však nevyšlo. Na JoWood se jen naposledy snesla krátká vlna nenávisti a o půl roku později pak jeho finanční oddělení konečně vyhlašuje bankrot. S sebou bohužel strhává taky chudáky vývojáře ze studia Spellbound. A hned za nimi mizí i samotný Gothic. Značka, existující celých 10 let, vypiplaná kdesi v kumbálu čtveřicí mladých vývojářů. Značka, která nikdy neměla dokonalý příběh, hratelnost, ovládání ani svět. Nikdy za ní nestáli úžasní tvůrci ani vydavatelé. Za to se však mohla pyšnit tou nejoddanější komunitou, jakou kdy nějaká hra vůbec měla. Ahoj, to jsem já. Prosím, neodcházej, protože to, co ti chci říct, je dost důležitý. Máme teď rozpracovaných spoustu podobných projektů, o které bychom se s tebou hrozně rádi podělili. Ale bohužel to nejde, jelikož máme problém. Náš Patreon, ze kterého tahle videa financujeme, se totiž dostává do opravdu hodně nízkých čísel. Pořád z těch peněz dokážeme naše videa jakž tak zaplatit, jenže ne tak, jak bychom chtěli. Výdaje jsou oproti výdělkům tak vysoké, že tímto tempem budeme moct vydávat maximálně jedno takové video za čtvrt roku, což rozhodně nechceme. Rádi bychom pokračovali v práci na všech těch skvělých projektech, které máme rozdělané, a postupně je začali vydávat, aspoň jednou, možná i 2krát za měsíc, ale k tomu prostě potřebujeme větší podporu. Nerad to říkám, ale budete nás muset zase podržet. Abychom tento kanál udrželi v chodu, musíme mít alespoň 40 věrných patronů, co na něj budou měsíčně přispívat, klidně i tou nejmenší možnou částkou. Pokud se nám to podaří, můžu slíbit, že ještě tento měsíc vydáme jako poděkování další speciální video, jako bylo tohle. Navíc se teď chystáme s našimi videi i na Spotify a iTunes v upravené verzi v podobě podcastů.
Na Patreonu už teď najdeš seznam všech těch rozpracovaných projektů a můžeš tam i hlasovat, na který bychom se měli soustředit nejdřív. Jen ty můžeš naši tvorbu zachránit, tak toho prosím využij, dokud ještě můžeš. Děkujeme všem, co při nás stojí i v těžkých chvílích.